Jsou tady vaše peníze? Dobrý večer. Hypotéky jsou podle průzkumu projektu Index prosperity a finančního zdraví nejčastější typ dluhu mezi Čechy. Konkrétně 48% populace v produktivním věku využívá nějakou formu půjčky, přičemž právě hypotéky jsou nejčastější. Pokud nad hypotékou uvažujete nebo se vám blíží refixace, tak vás bude zajímat i aktuální úroková sazba. Dle dat Hypomonitoru bylo možné začátkem roku 2021 dostat sazbu kolem 2%, ale následně přišel prudký růst k hranici 6%, což výrazně ovlivnilo měsíční splátku za jinak stejně velký úvěr. Nyní už úrokové sazby zase postupně klesají a v průměru se pohybují těsně nad 5% hranicí. Hypoteční trh byl v posledních letech poměrně v útlumu a podle dat Hypomonitoru od České bankovní asociace činil celkový objem hypoték za rok 2023 přibližně 150 miliard korun. Letošní rok bude jistě lepší. Od začátku roku do července už se jedná o více než 140 miliard. To, že jsou úvěry na bydlení oblíbené, dokládá i statistika opět z indexu Prosperity z května roku 2023, která říká, že hypotéku využilo 35% respondentů, kteří bydlí ve vlastním bydlení. Ti by nyní měli zpozornět, protože právě u hypoték dochází od září ke změnám, které se týkají předčasného splacení. Jaké změny konkrétně to jsou, ví Monika Doubravská. Tak od září se především mění výše poplatku, přitom když klient bude chtít dřívěc splatit hypotéku, protože teď to bylo za administrativní náklad zhruba okolo 1000 koruny. Od září vlastně tam bude možnost až poplatek od banky až 1% z dlužné částky. To je ten první poplatek, protože to klienty zajímá nejvíce. Potom se rozšířily možnosti pro bezplatný doplacení hypotéky. Řekněte nám tedy prosím více o poplatku za předčasné splacení. Jak to je nyní a jak to bude nově? Nyní fungovala poplatková struktura tak, že vlastně měli klienti možnost doplatit hypoteční úvěr kdykoliv i mimo fixační období a tam mohli platit okolo zhruba 1000 koruny, jenom takzvaný administrativní poplatek. Od 1.9. si může banka naúčtovat až 1% z předčasně splacené části celkové výše úvěru. Spotřebitelského úvěru na bydlení nesmí vlastně náklady přesáhnout 4% bodu z předčasně splacené části celkové výše. A je to za každý rok až do konce období té fixace. Nejvýš 1%. Poplatek však není nutné platit vždy. Existují výjimky, za jakých lze splácet bez dalších nákladů. Tak jaké to jsou? Tak už dnes máme v určitých případech možnost platit hypotéku předčasně a to bez poplatku. Je to po vypršení sjednané fixace úrokové sazby, do 3 měsíců oddělení nový výše úrokové sazby vlastně vaší bankou, v případě úmrtí anebo v případě pojistného plnění. Každý rok ještě ze zákona můžete vkládat až 25% původní výše úvěru vlastně bez poplatku. Jakákoliv částka nad 25% už by byla spoplatněna zhruba 1%. Potom u dlouhodobých nemocí, ale to platí nově i vlastně pro manžela, manželku, klienta. Potom se může klasicky ještě doplácet hypotéka, pokud by tam nastal nějaká potíž, co se týče vlastně vyinkulace, to znamená pojistného plnění. Nově je to při rozvodu a při prodeji nemovitosti. Kdo změny pocítí? Týkají se jen nových smluv nebo se budou vztahovat i na běžící úvěry? Je to na hypotéky sjednané od 1.9. a taky na hypotéky, ale i na úvěry ze stavebních spoření, který budou mít refixaci po 1.9.2024. Už existující smlouvy zůstávají v platnosti až do data nejbližší fixace. Poté už pro ně ale budou platit stejná pravidla jako na úvěry sjednané od září. Největší změnou je výše poplatku, která z přibližně 1000 korun může narůst až na 1% podle doby, která zbývá do konce fixace. Například u hypotéky dosahující 3 milionů korun může poplatek vystoupat až na 30 tisíc. Nově ale bude možné splatit úvěr na bydlení bezplatně v případě prodeje nemovitosti a při vypořádání společného jmění manželů po rozvodu. A to je z dnešního dílu už opravdu všechno. Těším se na vás opět zítra, 5 minut po 8 v pořadu Vaše peníze.